23. listopadu proběhlo v malém sále Karlovarského termálu finále 31. ročníku pěvecké soutěže Karlovarský hlas. Z říjnového výběrového kola postoupilo do finále 9 zpěvaček. Každá z nich zaspívala 2 písně. Jako host se představila loňská vítězka soutěže Stanislava Tóthová. Členem poroty byl i Zbyněk Drda, který tuto soutěž vyhrál v roce 2003. No a samozřejmě zaspíval všem divákům. A tohle je vítězka soutěže Karlovarský hlas 2007 Petra Brabencová a její soutěžní píseň Soumrak. Není co bránit, zbyl jen